Révolutionnaire. La France a peur. نحب نعلم الشعب التونسي Cirkus Karíny v Roudnici nad Labem. Od čtvrtka 27. do neděle 30. listopadu na ulici Josefa Kajetána Tyla v areálu bývalé cihelny. Drezura pravých berberských lvů, volný výcvik ušlechtilých koní, indické opice, akrobatické výkony a neopakovatelný klaun Fugino. Cirkus Karíny v Roudnici nad Labem. Přijďte se pobavit do příjemně vyhřátého prostředí pod šapito cirkusu Karíny. Více na www.karini.cz. لا والله طيارات عليكم